Jo, ahoj, já vás zdravím u tohohle videa a dneska to bude série z Minecraftu Minecraft Pocket Edition. Já jsem to minula 50 a jinak dneska to bude série z Minecraft Pocket Edition. Jinak natočil jsem to i předtím, ale já jsem tam docela bumla, takže se to ani moc nepodařilo. Nešlo to rozumně, takže jsem si řekl, že to natočím znovu. A protože jsem jen jako nechtěl znovu. Nevím, jestli teďka budu mumlat taky, ale snad už ne. Takže bude to série, já jsem se tady spavnul na horném místě. Jinak seed můžete vidět, je tady nahoře. Seed je 1, 5, 6, 3, 2, jestli byste ho chtěli. Jinak hraju na verzi 0.13.0, Alpha Bull 5. To je prostě všechno. Natočím přes Xmod Games a prostě můžu natočit jenom 10 minut, takže po každých 10 minutách bude takový malinký střih. A jak si můžete všimnout, tady mám takového, tady vidíte, je to Xmod Games. Takže můžeme se do toho pustit. Takže nejhlavnější je dřevo, takže já si dám ještě do person, tady, chápete, third person view, jakože první osoba. Si vypnu, tak. A jdeme kutat dřevo, ale zrovna břízle a potom se nám může... Já jsem minule hledal všude uhlí a ono je celou dobu tady. Ježiš. Nenašel ani železo minule. Jako, chtěl jsem to natočit, ale nenašel jsem železo. No, ani uhlí. Takže jsem si udělal dřevěné uhlí. Jinak udělal jsem si barček, takže teďka to možná udělám úplně stejně. A je to série, takže už se nebudu pokoušet, jako už ani nebudu mumlat, budu se o to pokoušet. Takže, no, ohodnoťte mě, jestli jako stavím pěkně, nebo hnusně, nebo jestli se mám zabydli na této rovině v tomhle biomu. To je úplně jedno, pište mi do komentářů, dejte like, odběr, to jsem vám měl říct, prostě na konci. Nevadí, tak nezapomeňte trošku podřízovat dřevo, protože by se na něco předtím hodilo, no. Když jsem ho potřeboval, tak by se hodilo stejně. Takže natřídím se aspoň takhle na 13. Tak a udělám si hned baráček, zabiju tady tuto krávu. A pojď sem. No, nečum na mě, to zabiju. Pojď sem, dělej. No, takže dostanu z něj maso, jinak jsou tady králíci, je tady loďka spadly, což už normálně v Minecraftu možná není. Tak můžeme se tady postavit domeček, ale já potřebuji ještě natěžit normální dřevo. Protože jsem tak zběsilý, ale budu natěžit nějaké dřevo. Protože jako já to chci rychle udělat, rychle. Nějakých pár dní jako budu hrát na Peaceful, potom si jdu na easy, budu bojovat, najdu železo, najdu diamanty a bude to prostě taková série. Dám si tady nějakou mob trapku, to je úplně jedno, co budete chtít. Ale nejhlavnější je teďka dřevo a domek. Protože domek by mohl jít monstra a je to také nebezpečné. Takže já natěžím dřevo. Tak listí. To nevím proč. Tak tady si postavím baráček. A přímo tady. Počkejte. Tady, přímo tady. Jak jsem si postavil minule. Takže takhle, budu položit crafting a začnu stavit domek. Tak jo, já jsem to předtím udělal takhle. Tak. Tady byly dveře. Takhle. Dobře. Takže musím posekat trávu, nebo snížit trávu, aby jsem tady mohl stavit domeček, protože to je potom obtížnější, když to nejde. Šup. Dobré. Tak. Dobré. Tu udělám domeček, takhle. Dělal jsem si to předtím ve tvaru takhle. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3. No a mě už došlo dřevo, takže si musím nakotat další. Samozřejmě udělám si sekirku. Udělal jsem si, no. Udělám si sekirku a jdu těžit. Jo, vlastně ovce na vlnu, takže jedu zabít. Takže jdeme zabít vlnu. Zabít ovci. Šup, pojď sem, pojď. Ježíš, neutíkejme. Stůj. Tak. Kde ještě nějaká ovce? To nevadí. Jdu nám těžit hned dřevo. Tak jo, natěžíme dřevo. Tak. Druhé. Třetí. Čtvrté. Páté. Šesté. Nevím ani proč to počítám, ale to je úplně jedno. Když děláme si nějaké kytičky. Tak. Já jsem ještě někde viděl takové ty růžové kytky. No. Tak. Dobré. To už stačí. No, vydržím 6 minut, ten co, že tam předtím už jsem měl 10 minut a už mi se to tady ukončilo. Mám 6 minut, takže jako rychle teďka pracuju a budu mluvit jako více nahlas, aby to jako jste slyšeli a aby to do videa nemumlo. Udělal jsem to dobré. Uděláme si normální dřevo, budeme planky, tak. Místo tyček si dáme podoplanky, dokončíme. Šup. To musí být 1, 2, 3, takže to je 4. Tak, postav čestku. Dám si dveře. Měl jsem tady trojí. Takže, dám si plot. A udělám si čestku. No to je všechno. Takže všechno. Dobrá. Dveře. Ježiš, já jsem zapomněla dřevo a mám málo zase dřeva. No. Nemám dřevo, nemám. Zabiju prase. Osm prase. Jídlo. No, už se to blíží k 8 minut, ale vlastně už je 8 minut. Takže za chvilku bude 9 minut, potom 10. No, už mám málo procent baterky. Takže to připojím do nabíječky, budu hrát pro vás. Tak, chci mi cokoliv do komentářů, ale no. Všem, že jsem klidně i lama, že mám první pár dní jako peaceful, to je úplně jedno, ale já právě potřebuju hodně dřeva. Je to hlavně. Olagy, dobře, takže. Dobře. Natěžím tohle. Tak jo, natěžím tohle ještě dřevo. Takhle. Dobré. Mám to na render distance na maximální, takže by se mohlo i někdy možná narazit na vesnici, najít dřepu, ochočit si prase, víte jak. Já si udělám trošičku ozdoby. Tak, je to lepší? Tak, klidně pište do komentáře, jestli jsem někdy, klidně boldeři, ti to umí hodně jako, to umí hodně dobře stavět, tak ať mi to okomentujou, jestli umí dobře stavět, nebo špatně, bo to je úplně jedno. No, ale já si hlavně potřebuju postavit domek. Mám to na peaceful, ale já to potřebuji stejně rychle, takže já udělám 3, 2, 1.
Udělal jsem tady svět, udělal jsem ten menší střih, to jsem můžu udělat postel hned, no. Nezapojil jsem si to do nabíječky, takže je to super, ale já nemám asi dostatek vln na postel, nebo už jsem si ji dodělal. Já už ani nevím, počkejte. Mám 2 vlny. Vím, že asi nic nevidíte, ale já musím najít ovci. Tak, počkejte, dnes mám na co největší. Kouknu se. Takže mám co největší, ale tady ne. Tak jo. Teďka byste mohli něco vidět. Tak jo, už určitě něco musíte vědět, protože jako tohle z toho, že jako maximální, já mě se ještě dokonce bojí oči. Takže můžeme pokračovat. Takže jako, dělám si skřínku. By nevěděl, kdo se vyrobí, jakože takhle skřínka, dělám vždycky takhle. Tak. Musím si udělat nějaký lag. Bloky. Dveře, tak jo. Takhle. A teďka si uděláme jenom ty dveře, nesmím se s tím párat předtím hodinu. Takhle. Lag. Tak jo. Takhle. Tak. No, jako vypadá to trošičku divně, ale je to taková skřínka. Já potřebuji ještě jednu ovci. Tak kráva. Že mi byla ovce, nebo to byla slepice? Slepice. A tam je jedna ovce. A ještě taková tmavější šedá. Takže, já je zabiju. A kde jsem? Já tady jsem. Já se jenom propadl. Takže, tady hodně zvířat, jako docela hodně. Takže zabiju šedovci. Pojď sem. Tak. Zabiju tuhle ovci. Šedovci si udělám, můžu udělat jako nějaký počítač, jako chápete. Obraz. No, tak. Takže, zabiju tohle prase. Prase, pojď sem, pojď. Neutíkej. Tak jo. Už mě nic nepadlo. Prase. Dej si. Může být prase divoké, když tak hodně. Oh my god. 2 kůže a 2 masa. 3 kůže dokonce. Tak tady ta kráva dala hodně velký looting. Ne, proč jsem ji zabil sekerkou. Je blbec. Jdu do svého baráčka si udělat postel a... Tak. Bed. Tak, položím si ještě tady čestku. Tak. Můžu si jít vyspat. Já se bojím ta skříně, já se bojím, že z ní něco vyleze a zabijeme třeba Herobrine. Herobrine se ani moc nebojím, jako, no opravdu ani moc ne. Ale jako, někdy jo, když jsem v pasti a on zrovna z rohu přijde. Ani nemám moc rád horory. Počkejte. Tak. Dobře. A teďka to udělám... Ještě to tady dodělám. No ale já už nemám ani dostatek dřeva. Je to blbé. Takže. Břízového se mi to fakt nechce dělat. Já se jdu natěžit normální. Mám nějaké lagy. Mám render distance na jako na co největší, takže já si to dám jako takhle. No je to trošičku lepší. Nevím ani kolik máme FPS, ale já vlastně musím rychle. Takže natěžím dřevo zase.
hodně dřeva. Mně se vlastně rozbila ta sekerka, já jsem blbec, já jsem ani nedávám moc pozor. Takže potom budeme těžit shooter. Já jsem viděl to uhlí, takže natěžíme uhlí. Tak jdeme si udělat krompáž a udělat si svůj baráček. Dodělat si svůj baráček a udělat si krompáž, kdyby mě někdo nerozuměl, tak. No, tady si udělám dřevo. Ne, já jsem si chtěl dělat dřevo, ne tlačítka. No, ještě jsem to udělal z toho břízového. To co je? Tak, dobré. Tak, dobré. To já si tím, že natáčím, protože já natáčím přece nejsem Smart Games a to je fakt za 10 sekund a nevím, jestli mám vložit ještě dost místa, protože jako... Dobré. No, jako jedno video za 10 minut, tak mám 80 megabajtů, to píše. Že tady vlastně natěžit nějaké dřevo. Se neudělala ani na jako sekerku, krompáč, meč. Motiku. Motik se na něco bude určitě hodit, takže jdeme. No, já jsem si vlastně udělal ty našlapné desky. Jsem si udělal jenom jednu. Uděláme druhou. Tak, no, otevřete se dveře. Otevřete se, tak. No, doufám, že mi tam nevleze zombík do toho mého baráčku. Takže, zdržíme si tady si vezmeme hlínu. Tak. Budu se na něco hodit. Takže tak. A já nemám ani dostatek zase dřeva. To je to blbé. Tak počkejte, nemusím si udělat jako... Můžu si udělat střechu z cobblestone, no, to je dobrý nápad. Takže. Doly si někde udělám tady. Doly si udělám tady si udělám doly. No, aha. To jsem taky předtím právě, že narazil. A tohle. Takže předtím to byla větší, ale to je tady. No, tam to je, dobré. Já jsem předtím taky narazil, jsem chtěl říct, takže to tady zacpu. Vidíte, hlína to něco hodí. No tady už neberete znamenbora. Dobře. A jdeme těžit. No. Musíme těžit tady. To zase je. No. Co je tady tohle? Tak. No. To konečně zacpali. No, zacpal jsem to já. Ne vy, já. Jediný, já jsem to zacpal. No, já musím kliknout na... Máš dobré. Mám ukončil video. Takže jako... Víte, když tam ťuknu, tak bych mohl jako dát, aby jsem ukončil video. Já začnu někde kotat tady. Konečně už tady není ta voda. Tak. Dobře. Já potřebuji hodně kabel, protože mi to musím dělat. Všechny svůj nástroj, udělat se s ním střechu. A ještě něco, takže docela hodně kabelů natěžit.
Já mám uhlí, jasně jsem tam viděl, že teďka byl ten střih a můžeme pokračovat. Já jsem říkal, že tam bylo to uhlí, takže hele, nějaký menší lagy, hodně menší. Hodně menší lagy. Hodně menší lagy. A video to bude takové, jako, není o hodně méně lagující. Říkám, jsem se to až dostal. Aha, vlastně jsem tady. Čal kopat. Tady. Je dobré. Takže potřebuju tu hlínu, abych tady tohle to mohl všechno zastavit. Promiňte, jsem zase omylem klikl na to ukončit video. Fakt omylem. Nezlobte se, promiňte, ale potřebuji, dobré, už jsem udělal to skyni. Já jsem omylem klikl na to ukončit video, takže nezlobte se prosím na mě. Tady na tento uholí si vytěžit, protože já potřebuju hodně torčky. A vy víte jak. Oh. Tak jo. Uhlí. Další. Super. Tak. Oh. Takže, tady máme ještě další uhlí, já ho potřebuji fakt hodně. Uhlí není nikdy dost. To se tak říká. Tak. Kolik 11 uhlí, to mi snad vystačí na železo a tak. Já si potom udělám dřevěné uhlí, nějaká sezenička. Tak s tím si potom udělám tady štěrk, ten si pamatuju. Mrháčky. Slunce už nám tady pomalu zapadá. Zapadá na ježí, já jsem vlastně zapadá, myslím, že kobu tu střechu. Tak když jsme se mi nerozuměli, tak já musím dělat z cobblestone tu střechu. Tak, rozbijeme. Tak, postavíme. Postavíme. Postavíme tak. A mně už došel kobl. Sakryš. Tak já už se ale musím vyspat. Takže už jsme se dospali. Já potřebuji těžit dál ten kobl. No, jo, kobl. Vlastně už jsem si zapomněl udělat kamenný krumpáč, což nevadí. Jo, udělám potom. Tady mám svoje tajné doly. No, nejsou tajné, ale... udělám storčku. Tak. Jdu kopat dál. Tak. Tak jo, dobré. Máme už 18 uhlí, takže nám to možná i vystačí. Já ani nevím, takže no, aspoň to zkusíme. Tak jo. Jdeme zase ke svému baráčku. Tam mojemu baráčku, já jsem ho postavil tak. A já tomu říkám, že to je náš baráček. Já si vlastně musím ještě udělat nejdříve ten krmany. Udělal si krumpáč.
Tak jo. Mám ten kamenný krumpáč. Takže se vezmeme a jdeme kotat dál. A ještě dál. A co nejdál. Takže jdeme kopat. Počka. Tak jo. Dáme. Je, hele, našli jsme takový pěkný blok. Máme ještě jednu torčku, takže. No, štěrk. A ten je jako docela nebezpečný, protože když vám spadne na hlavu. Počka. Tak jo. Štěrk vám spadne na hlavu a budete bezvědomí a udusíte se a umřete. Což je docela jako smrt. Ale v Minecraftu to můžeš obživit, takže tady se můžeš zabíjet jak chceš. Úplně jak chceš. Takže tento part dokončím, až bude za 4 minuty ho dokončím. To bude první díl. Dokončím ještě tuhle střechu rychle. A tak. Tak, počkej, já jsem tady to. To nevadí. Tady dáme hlínu. Ale dobře mi to vyšlo. Já, jako, jak jsem to natáčel minule, tak mi to taky tak dobře vyšlo, právě proto jsem tu střechu udělal podle toho. Tak. Hlínu rozbijeme. Tak. Tady tohle. Tak. Takhle za 3 minuty to ukončím. Takže musím rychle. Ježiš, já jsem úplně zapomněl na písek. Já se jenom rychle natěžím. Jo, pozor. Tada. Jsem předtím takhle. Dělal jsem si vůbec lopatu? Ne, já jsem si neudělal lopatu. Já musím těžit. Takhle. No rychle, máme už jenom 2 minuty. To musím nechat vypéct. Tak jo. Rychle domů do baráčku. Rychle do baráčku. Hnozovi můžeme zničit. Tak jo, můžeme si udělat tohle. Můžeme si udělat schody, prosím, ať jo. No, kamene. Kamenné schody. Tím jsem je měl dřevěné. Takhle. Potom se vrhneme na podlahu. Rychle torčku. Torč. Takhle torčka. Pohled první osoby. A takhle. Vezmeme si krumpáč. Tak jo. No.
Já bych se s vámi už mohla rozloučit. Takže, no, už točíme docela dlouho, je to první part. Takže já bych se s vámi mohl rozloučit ve 9:40. Čus!